Klatovském kulturním domě již zavoněly perničky a příprava vánoční perníkové výstavy je v plném proudu. Ta letošní má název Perníkové Klatovy a těšit se můžete na spoustu chaloupek, domečků, kostelíčků a hlavně klatovských dominant i celého náměstí z perníku. Výstavu dále doplní svými paličkovanými motivy našeho města také krajkářky z Klatov a okolí a ochoz galerie zaplní Klatovy malované a hlavně keramické od malých výtvarníků z Domu dětí a mládeže. Výstava bude slavnostně zahájena ve čtvrtek 27. listopadu v 17 hodin a bude otevřena každý den, včetně sobot a nedělí, vždy od 9 do 17 hodin až do 21. prosince. Jako každý rok bude doplněna prodejem drobných perníkových dekorací a každou středu také předváděním zdobení perníčků, vždy od 9 do 11 a od 14 do 16 hodin. Přijďte načerpat inspiraci a nasát vánoční atmosféru zvůní perníčků do galerie Atrium kulturního domu. Srdečně zve Městské kulturní středisko Klatovy.